Já vás všechny vítám na svém workshopu, děkuju vám, že jste přišli. Nějak úvodem, já se vystřihovánkám věnuju vlastně od malička, začínal jsem se stavbama z ABC, stavil jsem hlavně architekturu, protože jsem k tomu měl blízko, studoval jsem potom stavební školu a teď se živím jako projektant, takže chaloupky a stavby kostelíky od Vyškovského, tak to bylo vlastně první, čemu jsem se začal věnovat. A postupně, když jsem chtěl zkoušet složitější a složitější věci, tak jsem sledoval na diskuzním fóru různé stavby přebarvovaných modelů, když už se potom kupují samostatné sešity s těma vystřihovánkama. Začal jsem zkoušet patinu, barvil jsem vlastně vodovkama všechno, šmudlal jsem to úhlem a vypadalo to strašně. No a postupem času tak jsem objevil na internetu kamaráda, ten sedí tamhle vzadu, ten za to vlastně může za všechno. Dělá, že ne. A ten mě naučil přebarvování, patinu, scházeli jsme se o víkendech, takže vlastně za většinu těchto věcí, co umím, tak vděčím jemu. A tak to tak úvodem. No a teď bych začal asi úplně od začátku. Na stavbu modelů tak nevyužívám klasické papíry, protože čtvrtka se třepí, není to úplně ideální, o tom už jsme se bavili, ten papír se chlupatí. Používám různé strojní lepenky od tenký, třeba s povrchovou voskovou úpravou. Mám tady na ukázku, přiblížím, kde jsou vidět ty díly i jakože tloušťka. Na různý detaily tak používám šrouby, ty jsou vyrážené do papíru, taky do lepenky. Mám různý průměry, ale ty už moc nejsou k sehnání, takže jsem si pořídil vyrážečky. Mám tady kornováky, ty se používají v klenotnictví na vyrážení různých drobných kulatých dílků. Potom tady mám vyrážečku do kůže na opasky, ta má šroubovací koncovku a dají se měnit různý průměry, takže já tím postupně jako dopracovávám různé šrouby kulatý a krytky na, nevím, na kola nebo podobně. A potom jeden z dalších papírových doplňků, který používám, tak jsou takhle lisované plechy. Vlastně je to papír ze spoda potažený nějakou jako gumou a je to asi ze zhora vyrážený, bych řekl, do toho. A to je taky jedna z věcí, která mi hodně usnadňuje práci v těchto detailech. Potom samozřejmě používám leptaný díly, už to není čistě papír, ale já se spíš snažím dosáhnout co největší detailnosti toho modelu, než že bych ho měl jako čistě z papíru. To už pro mě není úplně jako to přední. No. Takže si nechávám vyrábět leptaný díly do plechu, nechávám si vyrábět detaily na 3D tiskárně, různé šroubky, tady mám různé kohouty, uzávěry. Já jsem udělal ten díl tak, jak ho vlastně stavím ve skutečnosti, mám na tom drátky. Používám olověné drátky, které jsou měkký, dají se dobře tvarovat, takže mi to taky usnadní práci při tvorbě těch detailů. No a potom vlastně při té stavbě používám hlavně gelový vteřinový lepidlo a na podlepování Herkules. Já jsem dost používal ty tyčinkový lepidla na podlepení, ten Kores a podobně, ale většinou se mi stejně stalo, že to lepidlo vyschne a ty díly se od sebe odlepí, takže spíš mi vyhovuje, že využívám ten gelový vteřiňák a tyhle ty lepidla, který mám jistotu, že zůstanou a nestane se mi, že by se mi to potom v půlce stavby rozložilo a měl bych z jednoho dílu dva. Na ty drobné dílky, jako jsou ty papírové šroubky, tak tam je problém, že oni jak jsou vyrážený, tak se často rozvrství. Takže je potřeba si pořídit hodně řídkej vteřiňák a tím ty díly napustit. Takže počítat s tím, že prostě budu mít mokrý proces na odřeniny při barvení a že s tím, jak potom pojedu štětcem s vodou, tak se mi ten šroubek odlepí a ulomí se. Což se stává vlastně furt a nejde tomu zabránit. Takže jako při každý stavbě, tak já ty šroubky přilepuju třeba 6x během různých procesů a stejně musím dobarvovat znova, protože tomu téměř nejde zabránit u toho papírového modelu. Potom je důležitý si připravit ten podklad, protože tím, že jsou ty díly z různého materiálu, tak je potřeba ten povrch sjednotit, aby to barvení bylo co nejvíc komfortní. Protože ten plech se chová jinak, ten papír se chová jinak, plastové dílky se chovají jinak a
ta základová barva, tak mi vlastně vyřeší to, že si ten povrch sjednotím a připravím si ho jako podklad. S tím se dá zase pracovat různě. Mám základové barvy, které už jsou rovnou v rezavých odstínech, takže to ušetří jednu celou vrstvu a můžu si rovnou připravit jako rez podklad, který potom už používám pro ty odřeniny a nanáším na něj další vrstvu barvy. A nebo si chci třeba předstínovat ten povrch, takže mám základovou barvu bílou a černou, míchám je v různých poměrech a tím si vystínuju ten povrch už jako před barvením a potom ty rezavý díly tak jsou vystínovaný a je vidět hezky ty přechody mezi třeba svařovanýma částma, třeba na tom domíchávači se potom můžete podívat, tam to je hezky vidět, protože tam jsem si většinou hrál právě s kombinací těchto základových barev a potom stínování té rzy už jako pistolí. Takže tam už potom není potřeba tolik kouzlit s tou patinou a s olejem a hodně věcí si připravíte už předtím. Jeden z mých nejoblíbenějších primerů tak je tenhle ten Vallejo, protože on je hodně hustý a udělá ten povrch takovej jak skoro jako gumu. Zafixuje to ty díly, sjednotí to ten povrch a já ho často přimíchávám i do barev odstínů, že když dělám třeba žlutou barvu jako lak toho stroje, což budu používat i tady, tak já si ji namíchám s tímhletím primerem a potom, když dělám odřeniny, tak ta barva se loupe a tvoří šupiny, protože má docela vysokou vrstvu toho nánosu. Já teda začnu barvit. Používám akrylový barvy, no, ve většině. Jo. Budu rád, když se budete průběžně ptát na to, co vás zajímá, aby jsme se nedostali někam do nějakých témat, který třeba znáte, a aby nám to důležitý neuteklo, abyste věděli vlastně všechno, co chcete, no. Případně potom není problém, kdybyste mi chtěli napsat nebo se na něco ještě zeptat dodatečně, tak buď to na Facebooku, na Instagramu, nebo mám své webovky, kde je rozcestník na všechny tyhle ty odkazy a najdete tam vlastně všechno. michaltraj.cz, jenom prostě jednoduše jméno. Se namíchám bílou barvu, ale dám si do ní trošku tý černý, abyste tu základovku vůbec viděli na té kameře. Asi možná obrousek. Začínám tak, že si nejdřív nanesu tu základovku lehce úplně na všechny ty díly. Udělá se mi tím taková tenká vrstva, která vlastně mi připraví ten provrch pro další barvení. Protože ve větším nánosu takhle na ty plastové součástky a na ten plech, tak ono se to potom začne rozpíjet a ta barva stéká. Takže já si první ze všech úhlů připravím ty díly. Je důležitý tu barvu pistolí různě jako si naklánět ten díl, který zrovna barvíte, protože ten směr toho foukání barvy tak vám tvoří ze spoda třeba na těch šroubech stíny a ty se nenabarví vůbec. Záleží různě, jako většinou čekám delší dobu, teď to jako se budu snažit, abych nanášel tu barvu v tenčích vrstvách, aby mi to rychleji schlo. Já si třeba potom s těma barvama hraju, že já to někde třeba nanesu ve větší vrstvě schválně, aby se mi to rozlilo a ona ta barva jak poměrně rychle usychá, tak ona rovnou popraská. A
pro mě je to většinou žádoucí na těch starých strojích, že mi to vytvoří prasklina na té barvě a ten lak je potom, že vypadá jako zničeně už automaticky a mnohdy to nemusí být ani účel, no. Tak. Ještě si dám trochu té bílý, abych si zesvětlil ty plochy. Je lepší začínat od té tmavší, nebo aspoň pro mě. Takže už to tady těmhle primila naskama i se snažíte vystínovat. Jo, jo, už vlastně to, no, já si vezmu asi tuhle barvu. Že to bude vidět. Pistol. Tak. Vlastně tady doufám, že to bude trochu vidět. Já to přiblížím i na tu kameru. A vlastně já se dělám s tím. Takhle možná. Je to předstínovaný, vlastně už tam mám světlejší povrchy na těch větších plochách. A teď začnu stínovat rezavý odstíny. Většinou míchám různý kombinace barev, tím čím víc, tím líp, protože ten podklad je potom takový jako, není to prostě jednolitý, no. Mám nachystaný barvy, které se prodávají většinou v sadách. Je tady nějaká tmavá čokoládová, taková dočervená a potom tmavá res. Já se většinou do těch kelímků dávám rovnou do víček trochu té barvy a potom vím, která má který odstín, když zaschne. Že se neřídím těma lahvičkama, protože ono to většinou potom vypadá po zaschnutí jinak, ta barva. Tak teď je asi jedno, jak začnete. Já jsem si vzal teď světlejší barvu, takže první udělám světlejší hnědý plochy a potom budu dělat tmavší ty hrany. S tou pistolí se docela dobře pracuje, dá se s ní hezky stínovat, taky záleží asi, co máte za pistoli. Klidně si tam tu barvu nechám, jenom si do ní přidám zase trochu tmavší.
Od oka. Úplně od oka. Já si většinou dám do pistole trošku ředidla a do toho kapku dvě barvy. A já mám teda ještě Infinity pistol a ta má zepředu přesně udělaný jako tu koncovku na prsty, že se dá chytit a ta barva se dá v té mističce rovnou probublat, což je super. A teď jsem si pořídil tady tu Ultra, to je taky Harder Steenbeck, ale ten konec má jiný a tady to tak jako nefunguje, no. Tak já se ještě musím podívat, jestli neprodávají jiný ty jak se tomu říká, difuzory. Tak, teď mám tmavší barvu, tou si hlavně nastříkám ty nápisy, různý přechody mezi těma panelama, ty šrouby. Já používám přímo většinou ředidla od těch výrobců, no. Buď to na akrylové barvě, co mám od Tamy, tak používám tady tu X20, ta se potom dá využít i při práci s pigmentama, to vám taky ukážu, a na barvy vlastně od AKčka nebo od Miga, co mám, tak jsem si pořídil jejich ředidlo, který mají přímo na tyhle ty akrylové barvy určený. Ale měl jsem ředidlo, co prodává i Vallejo, a to mi taky fungovalo hezky, takže jako záleží, co komu vyhovuje, no. No, jako asi to jde, ale nepoužívám vodu, no. No přece jenom jsou v tom ty chemické složky, které s tím... Je to prostě proto udělaný, tak nevymýšlím nic jako zbytečně jiného. Ještě se tam dám jednu. Aby jsme to neměli v jednom stylu. Teď jsem si připravil ten díl, tak aby to možná mohlo být vidět na tom světle. Mám tam různý odstíny těch rezavých barev a tohle je vlastně pro mě teď úplně jako první základ pro další vrstvu barvy. Ještě si vyčistím pistol. Tak. Další vrstva, kterou teď budu dávat, tak je přípravek Heavy Chipping. Je to vlastně lak, který mi zafixuje tu barvu a už nepustí, už vlastně nepustí pod sebe nic. Takže tímhle tím, tak vlastně já si zařídím, že každou vrstvu, kterou budu loupat nad tím, tak se dostanu jenom na tuhle tu rezavou. A tenhle ten proces potom budu opakovat, ukážu vám to v dalších vrstvách barvy a... Nebojte se toho, ten chipping trošku prská, já jsem si vydal málo.
je dobrý ho nanášet ve více vrstvách. Když na to máte čas, tak udělejte třeba 2-3 vrstvy, protože je potom problém, když vám to nefunguje, nastříkáte si další vrstvu a potom nepůjde loupat, tak už to vlastně ničím nezachráníte a musíte nastříkat ten rezavej základ znova a celý ten postup opakovat. No. Tak já si dám chipping ze všech stran teda. Někdo používá lak na vlasy a různé jiné metody, ale nemám to vyzkoušený, takže nevím. No, já si pracuji většinou s tímhletím. A ještě existuje přípravek, který se jmenuje Scratches Effect a ten je na drobnější odřeniny, že rovnou si poradí s tou barvou tak, že vám to tu barvu jako neoloupe ve větších kusech, ale udělá to jenom drobný malý odřeninky toho laku. No. Další věc po tom chippingu tak je mít důkladně vyčistěnou pistol, protože když vám tam trochu toho chippingu zůstane a smíchá se vám potom s tou barvou, tak vám to zafixuje úplně stejně ten povrch jako tu vrstvu, co jste udělali pod tím. Takže to je potřeba si pohlídat, protože by to mělo stejný efekt a nefungovalo by to. A možná se zpýtat, Jo, ten postup je úplně stejný, no, akorát, že co mám teď vyzkoušený, tak jsem zjistil, že jako používat ty metody patiny a celkově těch olejů na plastovém povrchu, tak je daleko jednodušší, protože ten papír, tak i když na něj nanesete vrstvu základové barvy, tak stejně je pourovitej a ty oleje a všechny ty přípravky, tak se do něj částečně vpíjí a nefunguje to úplně tak hladce jako třeba u plastu, kdy ten povrch je jednolitej a je dokonale hladkej a vlastně to, co na něj dáte, tak je jenom na něm. Tady prostě jakákoliv nedokonalost, že máte špatně přilepený šroubek, tak ten voš třeba, co potom budu používat, tak vám zateče pod něj a ten efekt vám to neudělá takovej hezký jako na plastu. Proto je třeba důležitý, aby ty šrouby byly třeba důkladně zalitý vteřiňákem a udělali jako vrstvu okolo té hlavičky a ta barva potom nezatékala pod to. Tak. Aby to bylo vidět hezky kontrastně, tak já použiju žlutou barvu. Jak kdyby to byl stavební stroj asi. Mám tady připravený odstín od Miga, je to barva Light Rust. Bylo to kdysi v sadě rezavých odstínů a tato barva tak se mi oskoušela na stavební stroje asi jako nejvíc věrohodná, bez nějakého důkladného míchání s jinýma odstínama barev. Já to udělám asi na části, že něco nechám rezavý, ukážeme si práci na tom a něco nalakuju jednou a potom druhou barvou, aby to bylo vidět. Ještě si trošku vyfoukám ten přípravek, který mi asi všude úplně nezaschnul. Není potřeba mít ten povrch dokonale čistý v tomhletom případě, tak já naopak si vezmu ještě jinou barvu, trošku si to rozředím a dám si tam světlejší, protože si rovnou dokážu připravit vybledlej povrch toho laku.
tady ještě, mám tam do toho třeba světle šedou. Jo, já jsem si nepřipravil mističku s vodou. To nevadí, tak já si odleju, ale nevím do čeho. Já jsem si nepřipravil, tady si vezmu kalímek. Taková rychlá improvizace. Dobrý, já jsem si vzal, co mám. V pohodě. Budu mít bublinkový odřeniny. Štětec, co jsem si namočil, tak si trošku otřu do obrousku, protože v tomhle případě není úplně žádoucí to totálně namočit. Začnu lehce přejíždět štětcem po tom povrchu. Ona se tím postupně ta barva naruší. A potom, co začne působit, tak já vlastně podle toho, jak je to na skutečném stroji, tak buď to se řídím fotkama, tady jsem si připravil třeba k tomu buldozeru, co jsem stavil, nějaký reální fotky těch odřenin na té technice a snažím se co nejvíc držet těch předloh. No. Takže začínám těma odřeninama většinou od hran. Trošku to postupně utírám do obrousku, protože ona se ta barva začne rozpíjet a za sebe mi na tom povrchu zaschla, takže je potřeba to trošku od té rozpuštěné barvy vždycky vyčistit. Není to potřeba, ale čím dřív, tím líp, protože jakmile ta barva vyschne, tak už se ty odřeniny dělají dost těžko. A je lepší si to vždycky jako nastavit tak, že když už se rozhodnu pro tu práci, že si připravím ten chipping a rovnou jdu barvit další díl, tak bych asi rovnou počítal i s tím, že si tu barvu oloupu. Taky to není práce úplně jako, když se soustředíte na konkrétní předlohu, tak to není tak, že bych to měl za 2 minuty oloupaný. Je to práce strašně nadlouho s těma odřeninama. Když to jenom některý místě namočíte, ale necháte to tam, tak tam vznikne taková bublinka, která může charakterizovat jako nějakou vypouklinu. Ne, to ne, ona spíš, jak se ta barva naruší, tak buď to popraská, anebo jenom vybledne a udělá to mapy. Aha. Jo, někdy jo, no. Ty odřeniny se dají dělat v různých směrech tím štětcem, uděláme to třeba jako pruh odřenej. Je to dost ocitu, no, protože člověka ty odření. Tohle to tak je část, která ty modeláře baví většinou nejvíc a potom se z toho stane. Je potřeba to nepřehnat a mít k tomu nějaký jako cit prostě přiměřeně, aby to nebylo všechno. Jenom já jsem s tím měl jako taky dost problém, no, ze začátku. Za to mě Michal hodně často nadával, že jsem loupal a přesně, no. Tak. Takhle vlastně vypadá ten díl, který jsem si připravil tímhletím přípravkem. Nevím, jestli je to dobře vidět. A teď začnu dávat hloubku těm odřeninám, aby to vlastně nebyla jenom takováhle plocha. Pořád to není ono. Vezmu si trochu barvy na štětec. Asi jsem se nevzal mističky, to nevadí. Jsem si připravil
O tom nevysypání, tak já si to dám do toho, to nevadí. Vezmu si tenkej štětec. A do těch odřenin, tak dovnitř vlastně, jak si nanesu tu barvu a začnu si domalovávat tak, aby vytvořili vyšší kontrast mezi tou žlutou. Stejně tak potom na hranách těch dílů, tak si domaluju štětcem jenom tenký linky na drobné odřeniny, který bych tím chippingem neudělal, protože ten se loupe jako víc, ten pak dělá daleko výraznější ty hrany, rovnou si můžu třeba předbarvit tady díl toho uchytu, protože už další vrstvu dávat nebudu. Můžu si tou tenkou linkou třeba dokreslit ještě odřeniny nějaký navíc. Ještě udělám jednu věc. Ještě si nanesu znova ten chipping, abych vám ukázal, jsem si dal teda hodně barvy do pistole, ale to nevadí. Zatím máme dost času, tak je to dobrý. Já jsem se bál, aby jsme to všechno stíhali vůbec. Dobře, když na to mám víc času, tak já jsem schopný si s tím hrát třeba celý večer, jenom s tou jednou součástkou. Jedu postupně, protože já třeba nejsem schopný udržet kontrolu nad tím detailem ve velké ploše, že bych si nabarvil celý model najednou a věnoval se tomu postupně tak, jak to dělá většina modelářů, tak to já prostě neumím. Já si najdu vždycky část, kterou zrovna chci dělat a jedu vlastně fakt díl po dílu a každý ten díl tak barvím samostatně. Dělám to všechno jako postupně. No. Nanesl jsem si znova ten chipping. Nanesu si ho jenom na jednu část, kterou ještě budu přebarvovat. A tím jsem si zase znova zafixoval ten podklad pod tím. Já to teď vysuším. On nemění potom barevnost nebo něco takového? Je to průhledný a jakmile to zaschne, tak je to úplně čirý, zůstane to matný. Občas to dělá takovej polomatný povrch, ale na těchto těch barvách tak to není téměř vidět. Tak. Vyčistím zase pistoli od toho chippingu, abych se nezafixoval tu barvu nad tím, kterou budu chtít oloupat. Tak. Připravil jsem si šablonu. Já mám doma řezací plotr, takže si vyrábím šablony sám. Mám připravený nápis. Šablonu si vyloupnu. Kdyby vás v průběhu ještě cokoliv zajímalo, tak se mě určitě ptejte, protože je dost možný, že jsem na něco zapomněl a byl bych rád, aby to bylo co nejvíc přínosný.
si přelepím tu šablonu. Nejhorší jsou vždycky ty vnitřky těch nápisů, protože se to trhá, jak je to drboulinký. Tak to mi bude trošičku trvat, než to usadím správně. Potom další důležitá věc u těch šablon, tak je si připravit i to okolí, protože já mám vždycky taky pocit, že to mám ošetřený okolo toho dost, ale ta barva, jak je stříkaná tou pistolí, tak ona má hodně široký rozptyl, i když se to nezdá, tak prostě vždycky potom sundám tu šablonu a jsem překvapený, že mám okolo toho nástřiku rámeček. Není no. Tak tohle to už nechám, to si potom dokreslím štětcem. Já jsem si připravil ještě maskovací pásku. Takže si ošetřím to, co budu barvit. Já si ji vždycky trošku promnu mezi prstama, aby to lepidlo nefungovalo tolik. Je potom důležitý hned potom, co to nabarvíš, tak vlastně si tu pásku sundat dolů, protože jakmile to lepidlo na tom zůstane dlouho, tak se může stát, že povolí i z té pásky a už by z toho dílu šlo potom blbě sundat. Takže je lepší tu pásku trošičku třeba ze spoda osahat, aby to tolik nelepilo a potom to co nejdřív sundat dolů. No. Tu tenkou pásku, tak tu mám od Tami, ta na to má i takový hezký jako držáček, kterým se to dá jako odtrhávat. A na ty větší plochy tak používám normálně malířskou pásku, kterou se taky dá sehnat v různých tloušťkách. Těm odřeninám, co jsem ukazoval, tak já se průběžně při stavbě toho modelu pořád vracím a ještě jako dodatečně často dokresluju další a další detaily podle toho, co mě zrovna napadne, že není to tak, že bych to všechno udělal při tom jednom kroku a tím by to bylo hotové.
jsem si to slochl. Tak. Celý ten díl vlastně, jak jsem si zamaskoval okolo toho krytu a okolo toho, co chci barvit. Oboje teda budu barvit v jiných odstínech, ale využiju to při jednom. Ani ty nápisy, tak většinou to nebývá všechno na těch starých strojích dokonale v té barvě, v které to bylo původně, takže když chci třeba ten nápis nastříkat bílou barvou, tak jsem si tam do toho zároveň přidal světle šedou, abych to neměl jako dokonale bílej odstín, ale aby už to rovnou mělo nějakou přirozenou patinu té barvy. Zesvětlím. Tak. Teď jsem si připravil jednu část. Tu druhou, tak jsem si říkal, že udělám červenou, aby to bylo hezky vidět, protože bych vám na tom chtěl ukázat ještě jeden takový trik. Vezmu si nějakou tmavší, kterou tady mám, asi tuhle. Tak ještě si ji namíchám. Hnědý. Tak. Plochu toho dalšího dílu tak si rovnou vystínuju zase přes tu šablonu, využiju toho, že to mám hezky ohraničený. Vezmu tmavší. S tou se vystínu třeba ty šrouby, ten nápis. Ještě můžu udělat rámeček okolo, ono to pak bude mít zase hezčí efekt. Tak. Ještě si rychle vyčistím pistolu. A potom na další krok tak ještě použiju houbičku na nádobí. Teď už pistol vlastně vůbec na nic nebudeme potřebovat. Z té houbičky tak se vždycky utrhnu kousek prostě podle potřeby do ruky, aby se mi to dobře
drželo na tu manipulaci. Vezmu si trošku červený barvy samostatně do mističky. Namočím si v tom tu houbičku, to si trošku otřu do ubrousku, tak abych měl množství tolik, kolik potřebuju. A ten červený díl, který mám připravený, tak si tou houbičkou ještě natupuju. Můžu různě podle potřeby. Teď si rovnou vezmu štětec namočený v čisté vodě. Tu barvu si znova lehce naruším. A můžu si začít loupat na ten původní podklad, co je pod tou barvou. Takže si vytvořím třeba původní nános barvy, který na tom stroji byl a je už oloupaný. Tak, čistím si to. Tak. A znova si vezmu hnědou barvu, co mám na štětec. Dostane se občas ta vlhkost a ta voda z toho štětce pod to maskování? No záleží, jak je to přilepený. Občas se to i podfoukne, že něco třeba si musím trochu opravit a tak, ale většinou ne. Si dokreslím ty odřeniny a třeba ty nápisy, co tam mám připravený. Tak. Výhoda toho, že to mám furt zamaskovaný, je, že nemusím tolik se soustředit na to, abych nepřetáhnul tu barvu. Nakreslím si ji přes ty hrany tak, jak potřebuju. Tady to nakreslím třeba celý. Teď si to maskování můžu sundat. Tu šablonu mám vytištěnou na folii, takže tu si opatrně sloupnu pinzetou, abych si nenarušil právě ten podklad, abych si nic nestrhnul. Tak. Musím ty vnitřky. Teď mám vlastně ten díl takhle připravený už čistě s tou barvou. Ten nápis tak nechci mít úplně dokonale čistý, takže tím, že jsem si tam dal pod něj ten chipping, tak si můžu to logo trošku zase sloupnout podle potřeby. Tak a teď zpátky k těm odřeninám. Potom, co tohleto všechno mám připravený, tak si vezmu na štětec světle šedou barvu.
A předtím, než začnu s patinou a vlastně s přípravou těch olejů a dalšího, tak některé ty odřeně, které tam mám, tak si tou světle šedou barvou s výrazným štětcem. Takže okolo těch odřenin tak si vlastně nakreslím podle toho, jak ta barva se štípe, takový světlý, jak kdyby rámeček anebo obrys té odřeniny. No. No, přesně. No, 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 v těch plochách hned okolo. Některé ty odřeniny můžou být třeba samostatně úplně jako nezávislé na těch původních. Červený to bude daleko líp vidět. Tak. Tak teď to mám takhle připravený. Další, co ještě udělám, je, že si některé ty šrouby, co tam mám, tak samostatně dobarvím tou hnědou barvou. Ono potom ty boky a tak, tak se mi to tím vošem stmaví sami. Si pak ještě ukážeme, pak ještě budu kreslovat nějaký detaily samostatně. Ty šroubky si nakreslím. A teď mám vlastně takhle před začátkem toho weatheringu, nebo jakoby tý pateny jako takový. Jo, aha, pardon. Dobrý. Tak vlastně tohle to mám připravený podklad, kde mám oloupanou barvu a vlastně všechno zatím jenom barvama, bez olejů, bez čehokoliv. Tak. Další, co používám, tak je voš. To je taková první vrstva pobarvení. Mám v oblibě různý hnědý odstíny, ale v poslední době používám hlavně tenhle ten, který je psaný jako forwood, takže na dřevo. K tomu mám white spirit, kterým ten přípravek ředím. Zeptám se, teďka se to musím nějak zafixovat. Bylo by lepší to stříknout alespoň polomatným lakem teď všechno, ale jednak jsem si ho nevzal a nechci se s tím teď úplně zdržovat, takže to udělám takhle jako narychlo, ale určitě je to výhodnější. No. Ten wash tak je vlastně olejová barva, která mi zvýrazní ty hrany a všechny ty spáry a vlastně zateče dovnitř do všech těch nápisů a zvýrazní mi ty detaily, které na tom modelu mám. Tak nanesu klidně větší vrstvy a hned potom, co to zaschne, tak si to setřu. Tak tady si zvýrazním ty nápisy. Můžu si tím předstínovat některé ty stečeniny. Do toho rovnou, když už to mám v ruce, tak přidám ještě jiný druh toho voše, vezmu si rezavej. Vezmu si štětec. Ten přidám okolo těch šroubů. Třeba k tomu nápisu ze spodu pod tenhle ten díl, co jsem si připravil, že bude vrezlej. A rovnou si ten voš trošku nanesu do těch odřenin.
ukáže se to na té televizi, je to tam trošku z toho poznat. Já možná ten díl teď takhle, jak ho mám, tak já jsem se tam připravil takovej uchy, tak vám to jenom v rychlosti takhle pošlu. Když to budete držet jenom za to, aby jsme si nepoškodili ty oleje, tak si to jenom v rychlosti pošlete, ať se na to můžete podívat trošku zblízka. No takhle bude ale to hezčí, no, právě no. Tohle je jenom cvičně, to jsem si vymyslel, to ani nic není jako v reálu, ale asi to na něco použiju, já mám v plánu udělat nějaký diorama, takže se to tam možná objeví. No. Jak jste řešil ty nápisy, popisy, do doby jste měl vyřezávat? No, buď to mi kamarádi vyráběli stejně jako ty lepty, že to je vyleptaný do toho plechu, takže jsem jako šablonu používal ten plech a přesto jsem to, no dalo no, a přesto jsem to stříkal, ale potom právě kamarád tak vyrábí šablony, dělá různý krytky právě na letadla a prodal mi svůj plotr a začal jsem si to vyřezávat sám, protože to je daleko, daleko snažší. A jo, funguje to stejně, ale já to moc jako nepoužívám, no. Já jsem si vlastně obtisk taky připravil, ale nevím, kam jsem si ho položil, někde ho mám. Ale radši se mi pracuje s těma šablonama, protože ono se vlastně těma šablonama se toho dost dá nahradit a udělat přesto. Po částech samostatně, jo. A potom ve finále? Ono se mi často i špatně k těm drobným částem potom zpětně dostává. Třeba kdybych tady to barvil v kuse, tak ten motor, co je mezi tou kabinou a tím bubnem, tak bych neměl vůbec šanci dodělat. Já se jenom zeptám. Jo, mám různý druhy základových barev, který na to nanáším. Jo, přesně tak. A potom ještě jsem říkal, že je potřeba předtím, než barvím třeba ty šrouby a podobně, tak zakápnout vteřiňákem, aby se to neulámalo, aby se pořádně zafixovaly ty přechody mezi sebou a aby se mi potom nedostala voda, protože tím, že loupu tu barvu a je to mokrý, právě no. Jo. Mohlo by se to poškodit. No. Jo. Tak máme někde ten díl? To zmizelo v publiku. Zmizelo. Tak tím jsme skončili. Jo, já se tam dojdu. Mezitím ten voš aspoň hezky zaschnul. Tak, další část, kterou budu dělat, je práce s olejma jako takovejma. Znázorňuji tím stékající nečistoty, tu rez, co teče po těch šroubech dolů a tak. Vezmu si párátko. Tu olejovou barvu tak se nanesu dovnitř do těch odřenin, do kterých potřebuju. Vezmu si víc od stínu, mám tady rezavou barvu, mám tady nějakou šedou, jsem si vzal. Yep. Tak. Teď si vezmu trošku větší štětec. Zase ten white spirit, kterým si rozředím tu olejovou barvu. Štětec si namočím. Ještě z tuhle já si vezmu ten původní, co jsem měl na to. Tak. Nechci, aby byl úplně
úplně mokrý, jenom navlhčenej. A začnu tu olejovou barvu stahovat směrem dolů. Tak, jak teče vlastně voda ve skutečnosti. Teď jsem si vlastně vytvořil ty stečeniny. Nechám to trochu zaschnout, já je potom ještě třeba zjemním, protože... Trošku to vysuším. Teď si ještě připravím pigmenty. Mám už v mističce namíchaný pigment, já míchám vždycky víc odstínů dohromady, jak zemitých pigmentů, tak těch rezavých, protože je lepší mít tu barevnou kombinaci odlišnější zase jenom z toho důvodu, aby to nebyla jednolitá barva na tom povrchu. A vezmu si suchý štětec. Nanesu si ten pigment třeba okolo těch šroubů, do těch odřenin. Tak. Teď si to tím white spiritem namočím. Ty pigmenty, to je vlastně suchý prášek. No. Záleží, jaký styl těch odřenin chci mít. Já si teď znova do toho white spiritu nasypu ten pigment, tím udělám hrubší strukturu a potom je buď to možnost nechat to zaschnout tak, jak to je a potom to jenom třeba jemně oklepat, a nebo jsou různý druhy fixérů, kterýma se ten pigment potom dá zafixovat. Já používám tady ten od VMS, ten mi přijde jako nejosvědčenější, protože nenechává žádnou mapu potom a zafixuje hezky ten povrch. Potom jedna z dalších variant pro ty hlubší odřeniny třeba s tím pigmentem, tak je právě, že se dá použít tady ten, to ředidlo, ta X20. To mě nějaký naučil Michal. To kápnu do toho pigmentu a on to nerozpustí, on zůstane tak, jak je, a jenom to stvrdne vlastně. Já jsem se to dal do toho, ale on se vždycky odcvakne. Teď se to trošku vysuším. Kamarádi, tady chlospojka. To jedno už asi potřebovat nebudu. Teď, jak mi to seschlo, tak si tam ten pigment v tom nechám. Některý si trošku oklepu tam, kde to nevypadá přirozeně. Ještě si vezmu černý pigment, protože na téhle technice a na těch strojích, tak ten je tam asi jako nejvýraznější a dobře se s ním pracuje. Ještě tec. Červeným pigmentem tak se zašpiním ty hrany vlastně od spodu, tam, kde se usazuje ten olej a všechna ta špína z toho stroje.
ty uchyty třeba. Ještě trošku přidám okolo toho krytu. Tak, teď v průběhu další důležitá část, kterou mám jako oblíbenou, tak je obyčejná tuška, kterou si vlastně přejedu všechny ty hrany, co mám na tom modelu a jsou odřený a mají zvýrazňovat kovové části. Používám to, i když dělám sváry, vytvářím pomocí tmelu. Tady si dám trošku na ten nápis. Tak. Teď ještě na závěr zesvětlím třeba olejem některé ty šroubky, aby to z toho vyniklo, ty detaily. Ještě pak znova na závěr zakápnu tím vošem. Ještě přidám trošku pigmentu na ty uchyty. Ještě si vezmu znova ten hnědej voš. Párátko. A teď, jak mám na štětci ty tmavý pigmenty, tak si to trošku rozředím s tím vošem. A přes to párátko, aby jsem takhle opřel, aby to bylo vidět, tak nastříkám ještě nečistoty vlastně, co třeba jsou z provozu těch strojů nebo tak, a oni mi udělají, jednak mi to udělá takový drobný kapičky, které taky vypadají jako dřeniny, a udělá to vlastně mapy na té ploše, že to trošku rozbije zase tu jednolitost a vypadá to víc věrohodně. Něco zase ještě třeba na závěr rozředím a trošku stáhnu dolů, aby toho nebylo moc. Tenhle ten díl taky trošku přeplácaný, protože já jsem vám na tom chtěl ukázat co nejvíc, aby to bylo hezky vidět pohromadě. Ještě tam přidám trošku ty tmavý barvy. Potom čím víc těch detailů na tom modelu je, tak tím lepší to má ten efekt výsledný. Já vlastně ještě třeba potom tím párátkem, tak pro ukázku jenom taková úplná drobnost, ale třeba se dá udělat jenom tady takhle tečka. Udělám černou tečku. Tak, já jsem se napodobil ptačí trus.
jsou takový úplný blbosti, ale ono to potom na tom výsledku vypadá dobře, jako. Mám tady takovou foliáž, která se prodává jako mech. Jsou to takový drny úplně jemných. Jo, pardon. A to se slupuje pinzetou a lepím to rovnou na ty díly pomocí toho gelového vteřiňáku. Takže potom třeba, když ten stroj dlouho někde stojí, tak si beru ty nejmenší kousky a tady to třeba přilepím na hranu toho stroje. Kdybych na to měl víc času, tak bych si třeba ještě ty drny dobarvil, aby vypadaly víc věrohodně, aby to nebylo jenom v jednom odstínu. A tady možná ten štětec mám, na to, nebo tu barvu. Tak. Používám různý lístečky, mám zrovna nějaký suchý dubový lístky. Tak si jeden vezmu. Ne, to mám koupený. Já jsem dlouho hledal lístky, které vypadají věrohodně. Byla nějaká firma, se jmenovala Fox Model a ty měly hrozně hezký lístky, ale přestali je vyrábět. A ten pán, co to dělal, tak se k tomu nějak vrátil. A má je zase v nabídce, protože on je má potištěný a oni mají tu texturu dubovou. I. Tak já ho tady takhle nalepím aspoň nahoru, aby to bylo vidět. Papír, jo? Jo, je to z papíru, no. Asi vyřezaný a potištěný. Tak. Ještě si vezmu světlou barvu na štětec a trošku zvýrazním ten mech. Nebo to udělám párátkem možná. Tak. Já vám ten dílek asi zase pošlu. A potom už asi nechám prostor hlavně na dotazy, nebo se můžete ptát, co vás ještě bude zajímat z té povrchové úpravy nebo z toho lepení celkově. Klidně se na cokoliv ptejte. Ano, ano. Čím se to tam, je to zadané, čím se to zapisuje, aby se nám to dalo opakovat? Jako předbarvením úplně? Já na to dávám tu základovou barvu, já jsem to právě říkal na začátku, já mám různý druhy, používám bílou a černou a míchám je a už si ten povrch rovnou předstínuju. A používám tady ten Surface Primer od Valecha, to je přípravek, který vlastně je tak hustý, že to je skoro jako guma, ono to udělá takovou tlustou vrstvu a já jsem právě říkal, že to přimíchávám i do té barvy samotné, protože když pak loupu ty odřeniny, tak to udělá šupiny a ta barva se opravdu začne odlupovat jako na skutečné technice. Já jsem to teď neudělal, jsem na to zapomněl, ale dělá se to s tím moc hezky, no. Jo, přesně tak. A potom začnu stínovat rezavý podklady různě, jak potřebuju podle no podle toho odstínu, který se mi k tomu hodí, to je vidět právě, až to k vám dorazí, tak když mám třeba zlepený model na to barvu po začátku, když mám už má nějakou barvu, chtěl třeba jenom odstínovat, to se ničím si ksuje. Tak to bych vzal asi bez barvy modlím. No to se tam dalo. No, jde to tak udělat, no. Já kombinuju různě ty laky, mám, nejradši mám ten polomatnej, protože se to potom neleskne, ale třeba zrovna tady ten model, co mám, tak ten je z Černobylu a zrovna na těch fotkách tak je vidět, že ten stroj má na sobě nějakou vlhkost a vzal jsem si do pistole ten přípravek, tady ten White Spirit a přípravek od AK nebo od MIGA, jmenuje se to Wet Effects Fluid a je to vlastně taky jako lak, ale lesklej a on udělá krásně takový jako povrch, že to vypadá jako, že ta věc je mokrá. No. Mám dole ještě jeden tank z Černobylu a ten má na sobě ten přípravek na závěr nastříkaný taky. Takže tím se to zafixuje a zároveň to udělá ještě efekt, že ty barvy a ty stečeniny, co na tom jsou, tak dostanou takovou hloubku a vypadá to trochu víc věrohodně, než když to je takhle jako jenom matný, teď než to mám před tím lakováním, no. Z
Samozřejmě ono by se to mělo fixovat i po tom pigmentu, co jsem nanášel, ale já na ty modely potom už většinou nesahám a snažím se těm hotovým částem vyhýbat, protože si s tím nějak jako nebudu hrát, takže tak, jak to mám vlastně, tak na cokoliv, na co byste sáhnul, tak tam zůstane otisk prstu. Já ty povrchy jako nefixuju, no. Nechávám to tak, jak to je. Takže používáte rukavice? Nepoužívám. Nepoužívám. Snažím se na to sahat tak, abych to nikdy nezapomněl, ten otisk nebo to. Nebo sahám jenom vždycky na jednu část toho modelu a celou dobu, co to stavím, tak se toho snažím držet, no. No, může, no, určitě. Třeba ta Tatrovka, to je, předpokládám, RVčko, že jo? A teďka kolik procent z toho je ta vystřihovánka a zbytek vaše? No tohle to zrovna také vystřihovánka úplně komplet, všechno, kromě těch drátků, co na tom jsou. Z boku jsou tady třeba nahoře ty nápisy, ty drobný, tak to jsou z leptaných dílů, ty mřížky jsou leptaný všechny, ale jako tenhle ten model, tak jsem vlastně si úplně vymyslel podle fantazie, takže jsem neměl ani žádnou předlohu, podle který bych to dělal. A jenom jsem ho vlastně sestavil a nabarvil, tam nic navíc nebylo u tohohle toho. A tady za oblení, blatníky a takové věci, předpokládám, slupíte, akrylovej tmel a brousím, dokud nejsem spokojený s tím výsledkem, no. Já potom ještě, co to brousím, tak právě si to štětcem natřu tady tím primerem. Ten mi na tom udělá ten povrch a postupně to brousím. A většinou používám tu základovku černou. A vlastně tím, jak ten blatník si zbrousím, tak vidím, kde zůstala ta černá a kde jsem to probrousil skrz. No. Takže tam, kde mi ty plochy chybějí, tak si to ještě přidám a někde to schválně nechávám, že jsem tam na těch blatnících udělal probroušený až skrz, že jsou tam díry v tom prorezlý a tak. A různě to vrstvím. No. A používám používám tmel od Tamiy, ten šedej, s tím se hodně dobře pracuje a dávám si ho třeba i taky na tu houbičku na nádobí a nanáším ho na to tím tupováním a udělám si hrubší strukturu toho papíru, že to vypadá jako kov. A teďka třeba takový detaily jako prostě lemí jednotlivých svařených částí té karoserie, jako střecha versus spody, jak tam jsou prostě teď, že jo, takový ty lemí, kde to svařete, jo, jo. Děláte jak z čeho? Já jsem si vzal nit na to. Jo? Tu nit jsem si napustil s ředěným Herkulesem, aby se nechlupatila a objel jsem všechny ty hrany a přilepil jsem si. Děkuji. A kolikrát se to potom musíš stříknout, aby ta struktura té nitě zmizela? To prostě to takhle je. Ona to vzala je ta barva, já většinou pak tyhle ty detaily tak dokresluju štětcem a ta barva akrylová na tom štětci, tak ona zaleje ten povrch vlastně, když stačí naníst trošku víc. A potom, když na tom jsou ty pigmenty ještě, tak ono se to ztratí, zrovna v takhle drobném detailu to není moc vidět. Takže tady vlastně dveře nejsou prořízlý, ale jsou udělané tady tím způsobem, že tam je imitace. Jo, přesně tak. Ten díl je vlastně jeden a je v kuse a není tam žádná spára, že by ty dveře byly prořezané skrz. Je to všechno jenom napodobení na povrchu, na tomhletom. Zrovna tohle to mám docela detailně rozfocený a mám k tomu i kompletní článek. No. Já právě se snažím psát i, mám Patreon a tam se snažím fotit přesně to, co píšu do těch časopisů, tak fotím krok za krokem přesně jak postupu, včetně vypsaných barev a je to tam všechno vidět na tom krok za krokem. No. Tak jestli nemáte žádný dotazy, tak za mě by to bylo asi všechno takhle zatím. Díky moc, bylo to super. Děkuji.